Dobrý den, milí přátelé, kvalitního a nebo alespoň občas nějakého sexu. Vítám vás v pořadu Trable s láskou s doktorem Kvido Uzlíčkem. Dnes si ukážeme, jak krize intimní, krize osobní, může přerůst až v krizi ústavní. Jsem totiž přesvědčen, že svou roli v naší takzvané ústavní krizi hraje vzájemná přitažlivost dvou velikánů a zároveň, podobně jako v případě Jarouška Foldyny, o kterém jsem mluvil minule, i určitá neschopnost, možná nepřipravenost zatím si přiznat svou sexuální orientaci. Má teze tudíž je následující. Miloš Zeman neodmítá šmardu ve snaze znásilnit ústavu, odmítá jej ve snaze podvolit se Andreji Babišovi. Jejich setkávání je rituálem, koloběhem vzájemného zbližování, ve kterém bohužel uvízl ubohý pan Hamáček a Česká republika. Tak všimněte si nejprve Miloš. No ten nesnáší ženy skoro se stejnou vehemencí, jako je nesnášel jeho předchůdce Václav Klaus. Když už s nějakou musí jednat, snaží se jí zapudit bonmoty, pozdravy typu Allahu Akbar. Když se mu nějaká pokusí dostat pod kůži, použije aligátora. Andrej, no ten je plný sexuální frustrace. Tuhle v televizi vykřikuje, já vám pindíka neukážu, jindy zase já pana prezidenta znásilňovat nebudu. Ve skutečnosti jde o rituál namlouvací vzájemného přibližování. Ti muži hledají záminku pro to, aby se mohli znovu a znovu, zdánlivě bezcílně, setkávat. Podívejte se, chlapci, já vám dám radu. Dejte ovčáčkovi dovolenou, zavřete se v lánech a v zájmu nás všech si udělejte jasno.